viděl něco takového, viděl. Byl to film. Jmenoval se taky Koule smrti. Hrál tam Robert Rosenberg. A teď je on těchto. Těžko říct. Jestli plný smrti, každopádně tyhle kluci mají koule na to. Jezdit takovýhle pecky. Takhle těsně za sebou. Uzavřený v prostoru. A koule má v průměru 6 metrů. Což není moc. Uvidíme, na čem se teďka domluvají. Inteligence. Zátelé, možná to nevíte, ale zhruba, pokud tady někteří
musíte dostat ještě kolo, tak chvíli kolem půl jedenáctý, v té koule bude 49 motorkářů. 49! Musíte vydržet! Takže tři rajci! Thank you.